Já mám takový jako motto, že není tak důležitý to, co dostanete z knih, jako to, co knihy dostanou z vás. Je něco, čím vás knihy inspirovaly? To je dobré moto. Já myslím, že každá kniha nás může inspirovat něčím jiným. Takže se mi líbí, že v tom je jakým způsobem, já mám rád knihy ne fantasy, ale spíš jako třeba, jak jsem mluvil o tom Hermanu Hessem, který jako popisuje jako vymyšlený příběhy, ale prožívají je jako reálně, tak jako by je to nasáklý životem. Člověka to donutí přemýšlet a vlastně jako tak nějak přicházíš vlastně na to vědění skrz tu knihu, ale spíš jako skrz sebe. Většinou, jak třeba přemýšlíte jednotlivé postavy, tak mě to donutilo taky se nějak nad tím zamyslet a třeba trochu změnit, jak pohlížím na svět díky tomu, jak to popisují ty lidi v té knize. Myslím si, že vlastně pri tých knihách vy objavujete strašne veľa vecí potom za seba. Že kto vôbec ste a prečo si myslíte ty věci, čo čítate. Asi mi to otevřelo hodně nové horizonty, nové jakože znalosti i nové oblasti zájmu. Cítiť všetky tie príbehy, že vlastne vy si jaká kniha môžete vyskúšať ako aj životy, ako tých postav, takže vy, keby ste si toho oveľa viacej zažili vďaka tým knihám. Atomové návyky, tak ty mě inspirovaly v tom jako držet si třeba jako pro jednotlivý místa si držet určitý návyky. Si třeba přečtu to z toho eseho, prostě jako několikrát za sebou v jiných chvílích, tak to vždycky najdu něco trošku jiného, protože to prostě vlastně mám rád přesně ty knihy, které v tobě jako dokážou něco, jak jsi říkal, otevřít. Třeba z té maturitní četby, ten Saturnit, tam byla na začátku druhé kapitoly taková hezká myšlenka, že lidi si přestanou vážit toho, co mají a že někdy by jim osud udělal takovou službu, kdyby je vyhodil za flígr ven do chladu, aby si užili a vzpomněli si na to, co ztratili a zase to zpátky chtěli. Jako to kritérium, proč ty knížky potom zůstanou v paměti jako té společnosti, že z tebe tahají přesně takovýhle myšlenky, nebo že jako se ti dostanou trošku pod kůži a něco to s tebou udělá, nechá to v tobě nějakou silnou emoci. Rozhodně to není jako nic, co jde jenom po povrchu. No.